Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dnešního smutečního videa. Jak jste si asi všimli, tak již nenatáčím videology z auta. Mnozí se proto ptají, proč. Ano, benzín je drahý a zatím mě na něj nikdo nepřispívá. Ani Jirka přes upozornění, že benzín je drahý, se k ničemu neměl. Někdo by řekl, že videology z auta měly špatný zvuk a tak jsem je přestal natáčet. Avšak pořídil jsem si externí mikrofon, jak jste si všimli, a s ním by videology z auta měly rozhodně lepší zvuk. Čili důvod nenatáčení videologů z auta je úplně jiný. Jak vidíte na ilustrační fotce, tak je to proto, že moje auto pro vysokého řidiče se stalo nepojízdným. Ano, měl jsem nehodu a auto se párkrát otočilo a pobouchalo ze všech stran. Naštěstí to nebylo nic vážného, byl jsem připoután a zafungovaly airbagy. Ne, nestalo se mi to při natáčení videologu. Videology jsem výhradně natáčel na pro mě známých cestách, kde byly rovné dlouhé úseky. Důvodem všeho byl malý smyk a tento odtok, o který se auto otočilo. Využil jsem asistenční služby a auto si nechal odvést do servisu, ale jak už mě řekli na místě hasiči, tak to bude neopravitelné, nebo lépe řečeno, se to nevyplatí. A tady je několik fotek ze servisu, je vidět pohled zezadu, pobouchaná jedna strana, pravá, pobouchaná levá strana a vyrvané kolo, právě to kolo, díky kterému se auto převrátilo, a to kolo, které právě ten odtok utrhl. A tady máme celkový pohled. Z pravé strany vidíme, jak je rozbité pravé světlo, pravý přední sloupek a sklo. A tady máme pohled z levé strany, kde vidíme pobouchanou levou stranu, urvané kolo a rozbité zrcátko. A tady už je pohled zezadu, kdy auto je umístěno mezi vraky. Nyní se koukneme dovnitř, kde vidíme sedačky a sklo a vystřelené airbagy. A tady jsou zadní sedačky. A nyní si uděláme procházku okolo celého auta. Některé díly z auta jsem rozprodal a zbylé auto jsem prodal jako vrak, kdy z toho již zbylé díly a motor použijí a auto se zlikviduje a bude zrušena jeho evidence. Auto se tedy natáhlo na podvalník a odvezlo. Motor byl plně funkční, i jsme auto po havárii zkoušeli startovat a motor nabíhal bez problémů. Takže to je z dnešního videa všechno a uvidíme, jaká videa budou dál. Nezapomeňte dát like a soustrastné komentáře pod video.